Manipulátoři, narcistické osobnosti, skrytě narcistické osobnosti, psychopati, sociopati a jiní psychopati. A proč je potřeba o tomto problému mluvit? Po několika letech váhání jsem dospěla k závěru, že o této problematice je potřeba mluvit. Motivací pro tento počin bylo hned několik. Ta nejsilnější byla procítění vděčnosti za to, že jsem mohla naposlouchat stovky různých videí jiných lidí, kteří se rozhodli mluvit na podobné téma o tom, co se jim stalo a jak se s tím vypořádali a co vše je zatím a co si kolem toho nastudovali. No, bohužel ovej, většinou to bylo v angličtině nebo v němčině. A ve chvíli, kdy jsem potkala lidé ve svém okolí, kteří byli lapeni ve stejných problémech a já jim chtěla pomoct, ztroskotalo sdílení mých playlistů na jazykové bariéře. A zjistila jsem, že v češtině toho až zas tak moc není, a takže to byl jeden z motivů. Dál jsem také bojovala s touhou po pomstě a po prozkoumání kořenů, odkud se bere a proč vlastně lidé vůbec cítí touhu po pomstě, což je zase na další široké téma na samostatné povídání, tak jsem došla k závěru, že nejlepší pomsta je být schopen šťastného života a pomáhat k tomu i ostatním. To je nejlepší forma pomsty lidem, kteří vám chtěli ublížit a onen šťastný život vám pokazit, jen aby si dokázali, jakou nad vámi mají moc. Takže má smysl i v rámci pomsty šířit povědomí o tom, jak toxickou osobnost včas rozpoznat a jak se díky tomu moc vůči ní začít efektivně bránit a nenechat sebou manipulovat a psychicky si ubližovat. Když vám ubližuje rafinovaný manipulátor, potřebuje vše narafičit tak, abyste žili v představě, že vše, co se vám děje, je vaše chyba, že si za to můžete sami a abyste cítili hluboký stud za to, že se vám to vůbec děje a tím pádem to nešli nikomu říct. A nebo to narafičit tak, že cokoliv, co byste řekli, aby to vypadalo, jako že se dopouštíte nehorázných pomluv, za které byste se také měli stydět. Je zcela přirozené mluvit nejenom o tom, co nám dělá radost, ale i o tom, co nás trápí, co se nám přihodilo zlého a vlastně předat tak vlastní zkušenost lidem okolo. Předávání informací a zkušeností je základem evoluce lidstva, poznání i ochrany členů naší společnosti. Nechoď v noci touhle stezkou, je tam propast. Nepolej se horkou vodou, konvice má tu a tu vadu a tak dále. No a nebo dej si pozor na tamtoho člověka, je to notorický lhář, nejspíš tě bude chtít také napálit. Bylo by neetické lidem v našem okolí, které máme rádi, tak tu závažnou informaci nepodat a vystavit je tak vědomně tomu, že i oni utrpí nějakou bolestivou škodu. Když už nám nějaká toxická osobnost způsobí nějaké trauma, emoční nebo i nedej bůh fyzické, musíme se s tím nějak vypořádat. A takové zdravé vypořádání má nějaký svůj přirozený sled. To znamená, nelze dělat, že se nic nestalo. Musíme to nejdříve uznat. Uznat, že se nám stalo něco, co nás bolelo. Něco, co bylo špatné. Musíme v sobě najít tedy odvahu podívat se do očí realitě. Ano, milovaná osoba nebo autorita uznávaná nám způsobila křivdu nebo nějakou jinou psychickou újmu. Ano, stalo se to. Což pochopitelně může vyvolat i velmi silné, až možná nesnesitelné emoce, negativní emoce. A pokud nejsme stroje ležící bytost, tak je budeme muset prožít.
A aby ty emoce jsme nepotlačovali a nevedlo to k oslabení psychiky, následně i třeba imunity a celého organismu a posléze po x letech i třeba k nějakým chronickým těžkým onemocněním, je potřeba ty emoce ze sebe dostat ven, vypustit je, prožít. No a v neposlední řadě i třeba nějak vyjádřit. Samozřejmě je na nás, zda destruktivní formou, a nebo zda je přetransformujeme do něčeho, co dává smysl a není destruktivní. Emoční zranění způsobené toxickou osobností nebo narcistickou osobností nebo jak chcete jinak, dohání lidi na pokraj šílenství. Jsou to stavy, kdy si člověk nevěří vlastní nos mezi očima, nedokáže se soustředit na vlastní práci a současný reální život v tady a teď, neustále se v myšlenkách vrací k tomu, co by bylo nebo mohlo být nebo mělo být, co se stalo špatně a hledání a neustále kladení si otázky, kde udělal chybu a proč se věci staly, jak se staly. Říkáme tomu ruminace. V extrémních případech to vede k těžkým depresím, po případě i sebevraždě. Ve chvíli, kdy se manipulátorovi podaří nás natolik rozhodit a podkopat tak ohromným způsobem naši sebedůvěru, že už si nejsme jistí ani sami sebou, ani tím, co sami cítíme, nebo vidíme, či sledujeme, a nejsme schopni interpretovat, co vlastně se nám děje, jestli nám ubližuje on, nebo zda jsme jenom přecitlivělí. Potřebujeme nutně pomoc zvenčí, aby nás někdo opět postavil nohama do reality. Potřebujeme znovu získat vlastní sebedůvěru. Sebedůvěru v to, co cítíme, vidíme, a sebedůvěru o tom, kdo jsme a kdo nejsme, co nám bylo jenom podsunuto. A je to důležitou součástí uzdravení se z toxického vlivu, toxické osobnosti. Ve chvíli, kdy se nám to děje a kdy se pohybujeme mezi lidmi, kteří jsou také v kontaktu s danou toxickou osobností, je nesmírně těžké nalézt někoho, kdo by vůbec mohl rozumět a pochopit to, co se nám děje, a mohl nám efektivně pomoct. A proto jsou velmi cennou pomocí informace, videa, nahrávky nebo poznámky lidí, kteří si podobnou situací již prošli, dokázali se s tím vypořádat a jsou ochotni sdílet své zkušenosti s tím, jak se z tohoto stavu dostali. Tom, kde a jak působí manipulátoři různé škody, by se dalo povídat velmi dlouho. Téma se netýká jenom partnerských vztahů nebo vztahu v rodině, jak působí na děti, ale zasahuje to i do vztahu na pracovišti, kde se děje mobbing, nebo v jiných kolektivech, kde vzniká šikana, ať už mezi dětmi nebo dospělými, no a nebo na různé jevy, které vidíme v politice a různé podvody, kterých se často tyto osobnosti dopouštějí bez nejmenších skrupulí či výčitek svědomí, včetně kriminálních činů. V průběhu času budu zkoušet vtěsnat své zkušenosti a načerpané informace, které mi pomohly, do takovýchto krátkých nahrávek a podle různých témat je zkusit sdílet. Sdílejte taky. Není nad to mít možnost vyslechnout si na jedno téma více názorů, více lidí a udělat si poté vlastní obrázek, vlastní závěr. Kdykoliv se vám bude něco dít, tak jeden z léčebných kroků je vždy sebeedukace, sebevzdělávání na dané téma. Potřebujete porozumět tomu, co se děje vám a co se s tím dá dělat. A v případě traumatu vzniklého působením toxických osobností to není jiné. Jedno z velmi léčivých doporučení tedy můžete začít aplikovat hned. Začněte se věnovat
nudným do té doby odkládaným domácím pracem a péči o svoje vlastní záležitosti. No a k tomu si dejte na hlavu sluchátka s vybraným playlistem YouTube na dané téma a sebevzdělávejte se a stavte se do reality. Sdílejte nahrávky, které vám přišly užitečné nebo které vám přinesly úlevu. Nejenom, že tak pomůžete sami sobě, ale můžete tak pomoct i ostatním v podobné situaci. Ať už se vám stalo cokoliv a prožíváte cokoliv, vždy si můžete být 100% jistý, že nejste jediní, komu se to právě děje.